Unikátní pavouku mravenem z dílny ČVUT, Gripen od společnosti Saab, speciální oblečení pro vojáky nebo třeba neprůstřelná vesta pro psa. To vše je k vidění na Future Forces Forum 2022. Tato třídenní akce se letos koná v Praze již po 14. Já samozřejmě podporuji toto fórum, protože vystavuje tady a prezentuje se celá řada i našich státních podniků, i českých firem. Děkuji pořadatelům tohoto fóra za to, že vlastně po tom období covidu opět prostě otevřeli tento veletrh a že vlastně nejenom firmy, ale i veřejnost se může seznámit s tím, kam se až ta technika posunula. Český pavilon na veletrhu nabídl ukázku těžké techniky. Za mnou se nachází nová Tatrovka T815-7 v modifikaci minometné. To znamená, že sebou veze pro minometný prapor minomet 120 mm. Jak můžete vidět, tak je to opravdu fungulnový vozidlo. Je to, jak víme, i z konfliktu na Ukrajině, typ zbraně, který je téměř nejvíc potřeba na aktuálním bojišti. Výbava českého vojáka 21. století. I to tady návštěvníci mohli vidět. Obsahuje například speciální tablet, který slouží pro lepší orientaci na bojišti. A dceřiná společnost státního podniku LOM Praha představila trenažer pro budoucí piloty. Tenhle simulátor je velice levný a může mít zastoupení hlavně v počáteční fázi toho výcviku, kdy ten pilot se musí naučit orientovat v kabině, musí být schopný rychle najít, kde jsou jednotlivý ovládací prvky. Veletrh Future Forces Forum 2022 potrvá v pražských Letňanech do 21. října.